poslední epizodě po výbuchu sopky a ztrátě člena naše družina mluví s dívkou vytvořenou silou stvořitele, Geraldu Boha. Než jim však stačí cokoliv říci, musí prchat před ohnivým peklem, které zapálí les. Když pak pronikají bariérou, neviditelnou bariérou stvořitele, dostávají se na místo, kde oheň nemá vůbec žádnou moc. Vy sledujete druhou epizodu kampaně Dvě přání, poprvé pod dračí hlídkou. Poté, co jste se otočili, jakož za váma stále ještě zuří peklo, ale v tuhle chvíli už pro vás není zásadní, tak sedíte na návrší před údolím, kde všude okolo jsou krásné květiny, stromy, fouká takový chladný větřík, což oproti tomu dusnu, který se zažili před chvílí, bylo enormní rozdíl. A všímáte si vesničky, která sedí přímo uprostřed toho údolí s jasnou dominantou uprostřed, ve které vyrůstá skalní výběžek, na kterém je taková skalní deska. Vypadá to trošku jako fontána, kterou znáte z měst, akorát, že tady je tvořená patrně přírodou. V tuhle chvíli jste těsně po útěku ohnivého pekla. Zvednutí bariéry, která vypadá, že není schopný se skoro postavit. Přesto máte pocit, jako kdyby už všechno bylo v pořádku. Tak. Můžete mi někdo utrhnout jedno z těch jak? Jo, počkej. Nebudu tam. To myslím, že to velinký a pohled. Ale je to opravdu třeba trojnásobný. A takhle? Už od prvního pohledu ti připadá, že bude výborný. No. Zajímavý, takový jabko jsem ještě neměl. Chytej! možná taky ochutnám. A dám si jablko. Jestli máte rádi jablka, tak tohle je zážitek, který jste ještě neměli. Ta chuť je extrémně zvýrazněná, je v tom víc vody, je to šťavnatější. Zkrátka... Asi od teďka mám rád jablka. Kdybyste byli na soutěži jablek, tak ten člověk, co vypěstoval, tohle vyhrál. To je fakt výborný, tě. Tak hoj, tak jen tak mlčím a jím to jabko, trošku u toho odpočívám. Protože přece jenom to byl trošku záživnější moment teďka. Mm-hmm. A jestli někdo něco máte, tak já teďka jsem tak na dvě minuty. Já si prohlížím vesnici. Hoď si na postřeh, přece jenom je to trochu daleko. Gart něco? Prohlížím si okolí. Tak asi taky na postřeh. Jenom jako tak okolo nás a podobně. Pojď postřeh. Je 11. 9. Když koukáš do té vesnice, všimneš si, když se opravdu většině soustředí, jak říkám, ale je to třeba 500 metrů, to znamená, je to relativně z kopce. Všimně si pohybu. Zjevně tam žijou lidi, což na pustém ostrově je přece jenom podivný, ale nakonec prošli jste bariérama stvořitele, takže kdo ví. Ale zároveň ti přijde, že tam uprostřed domků, které jsou uspořádané do takové zajímavé spirály, která ti připomíná spirálu, kterou už jste viděli, tak myslím, že tam měli asi rozestavěný něco, co teď z této vzdálenosti vypadá trošku rozpadlé, jak kdyby to někdo proboural, ale jak říkám, tím jak je to daleko, tak si nejseš úplně jistý. Ale přijde ti, že tam bylo postavené něco navíc, co tam do té vesnice normálně nepatří a je to lehce pobouraný. Ale bohužel, jak říkám, daleko. Když sleduješ tu přírodu, tak bariéra, která je vlastně za tebou, tak tvoří, vypadá to na kruh. Jo, ono tam, kde zrovna jsteš, tak to není úplně vidět, ale když se podíváš o něco dál, tak ten poloměr nebude nějak zásadní, může to být až kilometry maximálně, ale vypadá to, že obepíná tenhle prostor. Ne přímo té vesnice, ale asi i něčeho, co je dál. Znamená, tahle vesnice bude na okraji nějakým od toho obvodu. A opravdu za tou bariérou většina věcí, kterých si rovnou všímáš, tak jsou větší, hezčí, barevnější. A i celkově, když se podíváš proti obloze, tak když vidíš za bariéru, tak tam, že ještě padá ten popel, tam temno, tak tady je krásně. Svítá sluníčko. Kdyby si mohl představit racky, budou tam racci. Doslova ráj. No. Když se tam dívám dolů, jsou tam lidi. A
ty baráky jsou postavené jak ta, ten tvůj nový bůh, ten znak, ta spirála. A něco tam staví, nebo stavili, a něco, co tam úplně jako nepasuje. To vidím. Budeme muset promluvit s místními. Konec konců, proto jsme tady. A začnu se s tou holí, pokusím se zvednout na nohy. Já v kamře pomůžu. Neměl bych tak nejdřív trošku prozkoumat. Pro jistotu. Oči jdou zvenku. Než tam blípneme. Úplně na surovo. Já tady necítím žádné nebezpečí, ale... A já mám pocit, že už o nás stejně ví. No, tak než začneme s tím mírumilovným vyjednáváním, nemáte někdo zbraň navíc? Já jsem tak trošku bez ničeho. Koho co? Už nemám. Se zamyslím? Ne. Aha. Dobře. Jinak tvoje hůl, jak tě vedla určitým směrem, tak máš pocit, že ta cesta končí právě v té vesnice. Respektive v ní. A pokud s tebou někdo mluvil, tak to muselo být z té vesnice. Právě jakoby, když už nám poslali tady toho posla nebo tu poselkyni, tak si myslím, že už nás dávno vidí. Není na co čekat. Já souhlasím s ním, takže jestli jde, tak pomalu, já umám. Prostě opírající se o hůl, pomalu vyrážím k té vesnici. Žádný teda průzkum dopředu dělat nebudete? Ne, proto jsem tady, já jsem přišel s těmi lidmi mluvit. To je celý důvod, proč jsem na tom ostrově. A já musím chránit, takže jdu s ním. Leží tam někde nějaká suchá větev nebo něco takového, nebo co bych mohl vzít jako nějakou hůl nebo aspoň... Když se podíváš pod nejbližší stromy, tak tam asi něco najdeš. No, prostě jenom tak jako vzít, abych měl něco v rukách. Rozumím. A, dobrý, jdu za ním. Škoda, že máš rozum v rukách. Scházíte... To je otázka názoru. Pokračuj. Scházíte z kopce, blížíte se k vesnici a čím blíž jste, tak tím větší detaily toho, co Burgaš popisoval, se vám zjevují. Vypadá to, jak kdyby tam někdo rozestavil možná stánky, možná místa, kde se lidi tak stojí a něco si předávají. To není úplně jasný z tohohle úhlu, protože to je víceméně rozbořený. Dokonce si všimnete, když se přiblížíte blíž, že tam leží i těla. 3, 4, no, z toho úhlu, co teď vidíte, jdete z vršku, takže na to máte relativně přehled. A ve chvíli se dostanete na 200-150 metrů, tak z vesnice vyrazí 6-7 chlapů. Jsou oblečení, no, mají tuniky, kalhoty, nevypadá to na domorodce, ale na druhou stranu to nevypadá na civilizovaný lidi. Přijde vám, jak kdyby prostě kdysi přijeli v oblečení, to si nějakým způsobem dokázali vyrábět, ale není to něco, co je posledních 500 let v módě. Prostě. A nicméně v rukou mají štíty dřevěný a vidle, který mají jenom dva zobáčky a jsou takhle rozděleny na konci. Vlastně se řadí se před tou vesnicí a patrně vám se snaží zahradit cestu. Ty, jakož jsi válečník, tak vidíš, že už od prvního pohledu nestojí úplně stabilně. Ten štít nedrží tak, jak by měli. Vlastně to vidíš taky. Částečně to zaregistruješ o něco později než on. A i když na vás koukají, tak mají v očích, nemají tam úplně ten bojový zápal, který bys očekával, když se někdo chystá do bitvy. No, máte pocit oba dva, že kdyby se teď rozeběhli, začali hodně křičet, tak to možná zdá. Ale zase na to stranu, čím blíž jste, tak tím víc jich vyráží, až jich je tam třeba 10. Já teda, když to vidím, tak se otočím na Kriála, nechávám se kromě na zádech, říkám, teď to nechám na tobě, něco tam není v pořádku. Pokud se něco stane, jdu tam. Nic se nestane, všechno bude v pohodě. Dojdu blíž, zastavím se třeba 10 metrů před tou jejich hradbou, nebo co to vytvořili. Jmenuji se Kriál. Přišli jsme v míru, chceme s váma jenom mluvit. Nemusíte se nás obávat. Vy máte zbraně, tady nemáte co dělat. Zbraně máme pouze na ochranu. Kdo jste? Vypadáte jinak. Přišli jsme ze země za mořem. Přišli jsme, protože nás sem pozvala vyšší moc. Přišli jsme sem ve jménu Sargasse. Přišli jsme mluvit s vámi a zjistit víc o tom, co se tady děje. Tak když tohle říkáš a vlastně těsně, než ty slova dokončíš, tak si všimneš, že spoza nich tak vyrazí někdo o něco malinko větší, vypadá si jistější, i vy ho považujete za schopnějšího. Z těchto všech lidí asi jediného schopného. Ten normálně odstrčí ty dva, co jsou vedle, říká, uhněte, co pak nevidíte, že by vás rozkrájeli. A přijde k vám. Omlouvám se za ně, nepoznají dobré bojovníky.
Vy jste říkal něco o Sargasovi. Je to vyšší, vyšší válečník, oni všichni jsou blondětý teda. A relativně vyšší než vy všichni, ale tak ono u vás to není zase tak složitý. Nicméně, máte někdo historii? Jo. Ha. Ne. Pozor. Já jsem jí měl v D&Dčku, ale nemám jí v lístce. Zaspomínám na ty historky, co tak povídali námořníci v hospodě. Mám jedničkovou historii. Tak pojď. Ok, hodíme tam tu jedničku plus 8-9. Hele, máš pocit, že když si promítneš to, jak vypadají, když si promítneš zápisy, které si čet právě z příběhů, tak ti lidi odpovídají relativně lidem, se kterými normálně žijete. Jenom patrně jsou vyčlenění, nebo asi byli vyčlenění z nějaký komunity, to znamená, oblíkají se, ono to všechno působí, oblíkají se jinak, tvářejí se jinak, ale přesto, kdyby si je zasadil zpátky do vašeho království, tak možná bys ten rozdíl za stolik našel, až na ty vlasy, jinak Jasně. jsou prakticky stejný, jenom asi působí jakoby jinak i postojem a těma lidma. Zpět. Přivedla nás sem věštba. Hledáme osud. Spíš hledáme způsob, jak se našemu osudu vyhnout. Proto jsme tady. O jaký věštbě mluvíš? V zemi, ze které přicházíme, jsme potkali mocnou bytost, tvořenou světlem. Služebnici stvořitele, Sargase. Vyvěštila nám budoucnost. A my chceme udělat vše pro to, aby jsme se jí vyhli. My o světě za hranicema naší bariéry nevíme vůbec nic. Něco ale určitě víte. Táhne mě se moc. Vím, že tady mám být. Cítím to. A tady jste se sem dostali jenom kvůli tomu, že se bariéry otáčí. Těsně před splynutím se stvořitelem, se Sargasem. O čem mluvíš? Co znamená, že se bariéry otáčí? My zde žijeme se Sargasem, já ho z tebe cítím z nějakého důvodu. A jednou za čas je potřeba, jakož bariéry slábnou, jim vrátit správný směr. Možná proto jste tady, protože obvykle se nelze dostat na ostrov. Pouze z něj. Teď vlivem všeho, co se tady děje, tak se otočili. A jak slábnou, tak je možné dostat se dovnitř a nem. Znamená to, proč jste tady. Nemá nic společného s osudem. Tomu nevěřím. Cítím to. Byli jsme sem zavoláni. A jak jsi našel cestu sem? Hlas v mé hlavě mi řekl, kudy mám jít. Hlas? Ženský hlas. Myslím, že se představila i Vistria. To je důvod, proč jsme tady. Vyvolená. Tak to tě zklamu. Před 3 hodinami byla unesena. Samozřejmě. Kým? Myslím, že o tomhle byste si měli promluvit buď s náčelníkem, nebo s vykladačem Sargasovy vůle. Pak nestrácejme čas. Doveď nás k ním. Ke komu? A je, oni nevidí spolu? Ne. Tak si nevěl. Tak pojďte, někoho najdeme. Tak se představíme nejdřív náčelníkovi, ne? Asi jo. Dovedná nás náčelník, co to dělá? Nám snad řekne víc. Otáčí se a vede vás přímo do vesnice. Ti okolo už prochází z nebýt, jak si ho... Potřebuji si pod čela, schovejte ten štít a... Jenom ze strany, jak jdu dělám. Ale ten jeden jakoby vidí, že se snaží to udržet, ale tak nějak jako souvá. Pak odchází na druhou stranu. Ti ostatní vám vstoupí a opravdu se s vámi vůbec jako nesnaží zapíst do nějakého konfliktu. A procházíte tou vesničkou, napočítáte odhadem 100-200 baráků. Což je relativně dost na standardní vesnici, je relativně málo na město, ale... Takže odhadem tak může být třeba 400-500 lidí. Opravdu, když procházíte, tak vám přijde, že se tady něco dělo na posledních 5 hodinách, protože tady všude spousta jídla,
spousta pití, jsou tady nějaký výrobky řemeslný, ale je to takový rozbořený a opravdu je tady, napočítáte 7 těl, když tak projdete těma uličkama. Ten válečník, který vás vede, tak to okázal, ignoruje a dělá, že se to nestalo, nebo snaží se tak působit a snaží se držet ramena nahoře, ale vidíte, že mu to není úplně příjemný a jde na střed. Tak. A ti zizvení, co je, to jsou ti, co jim nesli. Ještě povídá po cestě. Ti se odvrátili od Sargasse. Teď nám ji odnesli. Ale podívejte se tady po vesnici. Není tady nikdo, kdo umí bojovat. To je proto, že tady žijem takhle. Takže oni napadli celou vesnici a prostě jí vzali sebou. Jo. Naší slavnosti, předvečer, rituálu, který měl proběhnout. To znamená, že pokud rituál neproběhne, tak je všechno. Všechno, co je tady. Pryč. A jaký rituál je? Říká se tomu dvě přání. Jakož naši vyvolení vstupují do pyramidy Sargasse. Aby s ním prohovořili, aby s ním promluvili. A aby nám pomohli vrátit této zemi to, co z ní dělá tuto zemi. Ale bez ní všichni zemřeme asi. A vy s náma. Každopádně dovede vás k jinak vypadající chajdě, je hezčí, je přímo uprostřed, to znamená, když se pojádá tu spirálku, tak prostě sídlí uprostředka. A ve chvíli, kdy dorážíte, tak už asi informován vychází vyšší starý člověk, už je šedivý, takže už ta blondětá přichází šedivou. Vypadá, hele, na skoro 2 metry, a přesto už jak je starý, tak začíná postupně schrbovat, ale vypadá to, že v sobě má ještě pořád dost vnitřní síly. A když němu dorazíte, tak vás se mu pozvedá. Vstoupíte. Baráček asi není potřeba popisovat. Usadí si vás. Já nevím, co tu děláte, ale cítím z vás Sargasse. Mě jmenuje Kiral. Jsem služebník Sargasů. Tohle je Borgaš z Trpasličího lidu. Ruprecht a Gard. Přišli jsme tady hledat náš osud. Vyhnout se mu, lépe řečeno. Přitáhla nás sem zvláštní síla a chceme mluvit s Ivistriou. To je ten důvod, proč jsme tady. Ivistria, jak už jste se dozvěděli, to té se byla unesena. Stalo se to před 3 hodinami. Řekni mi, kdo jsou ti zizvení? Co jsou zač? Odvrátili se od Sargassovy vůle. Protestovali. A proto byli vyhnáni mimo bariéru. Jak se dostali dovnitř? Oni tu žili s námi, kdysi. Ale protože se protivili vůli, protože odmítali to, co tu máme a to, co tu děláme, tak byli vypuzeni za plovoucí poušť, za bariéru. No ale jak se dostali dovnitř? Teď, znovu, aby vás napadli. Bariéra slábne. Jsme v předvečer rituálu, jsme v předvečer k obnovení toho, co tu máme. A vyčkali na tu chvíli, přišli sem, unesli. Ta bariéra je vlastně furt zaplá? Zaplá. Je tam, kolem té vesnice, jako, ne, zeptám se. Co sformuluje jako normální člověk? Přesně tak. Stále žijete pod tomto bariérou, nebo? Ano, kdybychom tu nežili, tak jsme už dávno mrtví. Už tu dávno nejsme, už dávno nás přepadli cizáci. Takže ji nevyvoláváte jenom, když je nějaké nebezpečí? Ne, ta nás chrání. Jo, jak dlouho jste nebyli pryč z tohoto ostrova, váš kmen? Proč jsme odjížděli? Jo. Víte, tady mají dobrý jabka, potřebujou nikam jezdit. Všechno je oka. Těchhle zizvených, kolik jich je? Mohou mít 18 válečníků. Jako takových stejných válečníků, jako vy tady? To asi nebude moc čas na vtipy, Ruprechte. Pardon. Nebo takových válečníků jako ty, co? Možná neumíme bojovat! Ale to na tom nic nemění. Oni musí, protože žijou za pouští. Asi tam je tvrdší život trošku. Jejich válečníci jsou bohužel schopnější. Jak daleko odsud žijou? Z
3 kilometry, ne víc. To není daleko. Dostaneme se tam ještě dnes. 2 kilometry skrz bariéru, ale... plovoucí poušť. A co to je? To slyším poprvé. Potřebuješ tomu loď. Nikdo z nás neumí řídit loď. No pozor, do toho bych měl co říct. Já řídit loď umím. Jo. No to si píš. Možná neumím úplně plavat, ale v lodí se vyznám. A za kormidlo si stoupnout umím. Plachty navázat umím, umím i dobrý námořnický uzly. Takže když mi dáte loď, já vás zavezu kamilimu. Máme v úmyslu osvobodit Vistry. Máme v úmyslu tam jít a přivezí zpátky. Neodejdu z tohohle ostrova, dokud s ní nepromluvím. Máte loď? Pokud s ní nepromluvíš, neodejdu z toho ostrova nikdy. Dostat se z něj ven není možné v tuto chvíli. A pokud rituál neproběhne, tak ta sopka, která vybuchla, ten oheň, který jste museli potkat. No jo, to jsme potkali. Ten dojde až sem. Já mám takovou otázku k tomu rituálu. Vzhledem k tomu, že k tomu potřeba jeden člověk, trošku mi to evokuje to, že se ten člověk musí obětovat. Ten člověk má dvě přání. A při tom rituálu mluví se stvořitelem. Se Sargasem. A pak se vrátí zpátky do vesnice? Obvykle ne. Ale to vás nemusí zajímat tuto chvíli. Máš pravdu, nezajímá. Přišel jsem tady promluvit si s ním. Vy říkáte, že byste byli schopni tam dojet. Pokud máte loď. Aspoň loďku, bárku, něco malýho, kam se nás. To máme. 4 vejdou. Pak jsme schopni tam dojet. No. A jsme to ochotni udělat kvůli? Ta věždba, kterou nám Alamis řekla. Něco je jinak, něco je špatně. Artemian je mrtvý. A měl jsem to být já, jenom tak podle jich. Měl to být Ruprecht. Co se bude dít teď? Ti skrytí v bouři? Vždyť už nás hledají, už nás napadli. Málem jsme zemřeli všichni. Já chci vědět, o co tady jde. Chci vědět, proč je Artemian mrtvý. Chci vědět, kdo se nás snaží zabít. Já jedu. Pojedu sám, pojedu s váma. Nevím, jak se plánujete dostat z tohohle ostrova bez lodi. Nevím, jak plánujete přežít, až se znova objeví ti skrytí v bouři. Ale já chci být připravený. Já chci vyhrát. Já to chci pomstit. Spravedlnost? Za mrtvého přítele? Říká vám to něco? Sundám se Karu, tak jako... A tak zvednu ruku a přehnu k tobě. Za Artemiana. Na chvíli ty vytáhneš tu sekeru, tak vidíš, jak se posune. Klidní se. Jesus! Vy máte zabijáka bohu. Proč jste tady? Pravá nebo levá? Jaký je pravý důvod toho, proč jste tady? Uklidni se. Proč vás cítím, Sargase? A vy máte v rukou tohle. Co tohle? Ty o tom opravdu nic nevíš. Ta sekera byla vykována přímo pro mě. Ještě jsem žádného boha nezabil. Tuto sekeru máme i zde ve vesnici. Není možné. Tedy ne sekeru přímo, ale zbraň stvořenou z tohoto. Mají to i zjizvení, proto jsou tak nebezpeční. Tahle zbraň je schopná porušit... je. Sargasovu ochranu přímo v pyramidě. Proč jste tady? Přišli jste ho zabít? Ne. To nemáme v úmyslu zabít Sargase. Tato zbraň pomáhala Sargasovu boji proti zízveným. Nemáme v úmyslu vůbec jít proti Sargasovi. Tady můj přijel Kirael, je Sargasův služebník. Jenom díky téhle zbraní jsme porazili temné. Tahle zbraň je na naší straně. Dokud je v jeho rukou. Nemusí fakt dobře umí zacházet, měl byste ho vidět. Nemusí se obávat toho, že bychom chtěli zradit Sargase nebo něco takového. A to ti dávám své trpasličí slovo. Takových slov jsme ale v poslední době slyšeli víc.
ale pokud chceš, některá jsou možná, jak vám mohu věřit? Pokud máš nějakou zkoušku, čím bych mohl dokázat svou oddanost Sargasovi, svou oddanost svým přátelům a tím, že vlastně se svým přítelem Krélem pomáhám v jeho cíli, nebo pomáhám mu v jeho cíli a hlavně chci pomstít svého přítele Artemiana, jako všichni tady ostatní. Jo, to je pravda. Všimli si, že ve chvíli, kdy jsi řekl slovo zkoušku, tak se uvolnil lehce, ale pořád s ním zůstává to napětí. Ale přesně se zpátky, protože už nesahá po zbraní, kterou má za sebou. To by mu se nějak pomohlo. Tak ono by mu to se nebylo nám. No, vlastně. To víme my všichni, ale on neví, že jo? To je sladké nevědomosti. Je to náčelní, že jo? To je to něčí pohoz. No, necháme, ať si to myslí. Ať si to myslí chudák, že jo? Byl bys ochotný složit před stvořitelem zkoušku? Byl bys ochotný před Sargasem stvořit zkoušku? Nebojím se ničeho. V jeho posvátné vodě zapřísáhnout jeho ochranu? Nemám s ním absolutně problém. Vůbec mi nevadí, pokud je toto všech proto, abyste mi věřili, abych dokázal najít toho, kdo pomohl zabít Artemiana. Nemám s tím absolutně problém. Vy co nemluvíte teď aktuálně, no, tak si hoďte na postřeh. Postřeha... Už je to zase tady. Už to přichází. Oh, se asi soustředíš přesně na tu akci, možná ta zbraň tě vyrušila, že jsi byl připravený tasit, kdyby něco. Takže jsi to úplně nepostřehl. 15. Zatímco Kirael nedává pozor na souboj, evidentně vám všem věří. To znamená, má čas se koukat po oknech a tak. Ani žádný souboj se neděje, že? A všímáš si, že za oknama a celkově, i když se podíváš pod práh dveří, tak se tam pohybují stíny. Právě to, kdyby se kolem té chajdy scházeli válečníci. Už za oknem vidíš asi nějaký štít a vidle, že jo. Mm-hmm. Během toho hovoru, co tvoříte, tak evidentně se na těch stínů rojí víc a víc. Já mám 12, vidím to taky asi. Myslím si, že o něco malinko později, ale vlastně úplně totožně skoro. Na místě jsi válečník, takže i to jako registruješ z toho úhlu, že máš pocit, že jak jste uprostřed vesnice, tak utíkat ven se dělá hůř, než jste na kraji, že? Tak jak si toho všimnu, se otočím zpátky. Veliteli, my nemáme v úmyslu blížit Sargasovi. Jsem jeho služebník. Věrný služebník celý svůj život. Cítí ze mě jeho sílu. Proč by mi ji půjčoval, kdyby mi nevěřil? Myslíš si snad, že on by se nechal ošálit mnou, ubohým smrtelníkem? Jsme tady úplně z jiného důvodu. Sloužíme mu a snažíme se pomoct. Tahle sekira, ať ji znáte odkudkoliv, je na naší straně. A věřte mi, my chceme, aby byla na naší straně. Jenom díky ní jsme porazili temné v chrámu. Jenom díky ní jsme zatím naživu. A jen díky ní přivezeme zpátky vaši vyvolenou. Máš něco na přesvědčování? Ne. Máš něco na charisma? Charismu mám. Působení? To zase jako charismu mám. Možná k tomu přidej mystiku ve skutečnosti, protože ty teď působíš na jeho náboženství. To zase jako můžu. Takže klidně charisma, mystika. Řekli mi, že tam jsou ty stíny, nebo všiml jsem si to i já? Pokud to neřekli, tak... Neřekli. Já jsem nechtěl jako vyvolávat paniku, aby se zase netáhali zbraně. 10. Plus charisma? 10, dohromady. 10. Já tak do tebe jako šťuchnu, jako... Okay. Tam dole. Věřím vám. Vám. Přijela loď. Ještě jiná. Zmiňovala vaše jména. Respektive pouze jedno, které jste mi tady představili. A to jméno bylo Gard. Ti lidé tvrdili, poté co se s nimi naši lidé setkali, jelikož nás takové lodě zajímají, zvlášť když přikotví pár set metrů od naší první bariéry. Tam, kde les nehoří. Tvrdili nám, že se nám na ostrov dostal někdo, kdo je velice nebezpečný. A jehož úmysly nejsou úplně čisté vůči Sargasovi. A vy sem přinesete zabijáka bohu. Co si o tom asi potom mám myslet? Dobře, asi záleží na tom, komu budete věřit. Já nejsem Gard. A co vám všechno řekli? Já vím, ale jste všichni jeden kmen. Stejně jako my jsme tady jeden kmen. A ve chvíli, kdy je
prokletý jeden, tak jsou prokletý všichni. My, tak to chodí. Nejsme Gwen. Připadám ti, že vypadáme Gwen? Přesně. Na tom nesejde, přijeli jste spolu, prošli jste spolu ohnivým peklem. Spolu jste přišli do svého kamaráda, jak tvrdíte. Jste jeden kmen. Ať to říkáte nebo ne, pod vůlí Sargasse jste jeden kmen. Pomalu mě začínáš srát. Sargasse. Ale dobrý. Jesus. Dobrý. Já nevím, to můžeš říct, ne? Jo, můžeš, pohodě. Jsi s ním to zpátky. Dobře. Jako... Já. Ne, děláš to dobře. Sargasse, brzdí. Ty, na tohle to, tohle není potřeba. Tohle vyřešíme. Ještě v tom moment, než tady to říká, tak já normálně vezmu tu sekeru, kterou mám vlastně v té ruce. V klidu. A normálně tam je nějaký dřevěný stůl. Vlastně. Jsem přesně tohle jsem se ale obával. Mám dřevěný stůl a normálně tu sekeru vezmu a tak s ním přeseknu ten stůl a nechám ji zabudnout toho v zemi. A podívám se na něho. Tu chvíli teda se dveře rozletěj, dovnitř spadnou tři bojovníci v čele teda s tím totésem, který jako jediný vypadá, že něco zvládne. Skrz okno už tam šmírujou další. Jo, a vyskočím s tou hůlí v ruce. Já si pokračovat. Zastavím všechny. Klid! Jestli máš pro mě nějakou zkoušku, abych ti dokázal, že tady nejsem pro to, aby nějaké tvoje důvody, nebo chci někoho zabít, Sargasse zradit, mě je to úplně jedno. Tak teď máš tu šanci. Jestli si myslíš, že tady ti kolem mě dokážu zastavit, tak si naomilu. Kdybych chtěl, tak už jste všichni mrtví. Máš zastražování? Nějak asi jo. Tak si příště plus 3 a zkus tím hodit. Jako nemám, to není zastrašování, jako zastrašování, ne? Tak charisma... Zvětšování možná. Jestli máš cokoliv z tohohle oboru, tak charisma plus 3 plus... Jestli to by zastrašování, tak by bylo zvláštní, kdybys ho neměl. A ve skutečnosti si místo charisma v tuhle chvíli počítej sílu, protože tohle to není úplně... To bude asi lepší. Plus... co jsme škali? Sílu a plus 3. Jo, takže... 16. Vy, co sledujete válečníky za váma, tak si myslíte, že... Ti chlapi, co nejsou totéz, tak couvají trošku ke dveřím. Totéz, ten se usměje a náčelník pokládá to. Líbí se mi. Dobře ses rozhodl a beru si sekru z parku. Kdybychom tady měli víc takových. Dobrá. Pokud budeš ochotný projít tou zkouškou, stejně jako gard. Za garda mluvit nemůžu? Tak vám budeme důvěřovat. Přeci jenom jde o naší vyvolenou. A kdyby byla jenom... Kdyby byl zlomek pravdy to, o co o něm mluví, ti, co si pro něj přijeli, nebo ti, co sem přijeli kvůli němu, tak bych vás musel nechat zabít. Když říká tyhle slova, jo, nemáš pocit, že... Tak se to... Myslíš, že ti, jo... Co si, to pro nás nebude nějaká valná výhruška. Co si bude, trošku si dělá ramena. Já myslím, že on to taky vnímá, ale... Budeme se všichni tvářit, jakože... Přesně. A jak k němu přistoupím blíž? Silnou vůli a neudám. Tak jako na takovou to vzdálenost. Pokud už nám teda vyhrožuješ smrti za něco, o čem nevíme, tak buď konkrétní a řekni, co říkají. Kdy přišli, co udělali a kde jsou teď. Dobrá. Tohle se dozvíte až podle toho, jak dopadne zkouška. A vy si myslíte, že i vy jste a má tolik času? Že tam počká? Že ten váš celý rituál počká na to, až my se tady vyřádíme ve vašich zkouškách? Je rychlá. Tak tedy nezdržujme. Pak mě následujte. Zvedá se, míří ke dveřím.